Krásný, příjemný, dobrý podvečer, dobré ráno vám všem, kteří se díváte na tohleto video. Moje maličkost je Petr Bureš, to asi nemusím představovat. A vzhledem k tomu, že nás víc jak 8,5 tisíce, slíbil jsem, že natočím nějaké video, kde mám dvě záležitosti, dvě věci, které vám chci sdělit. Ta první je, že vám všem patří veliké díky nejen za to, že se díváte, za to, že lajkujete, za to, že nám pomáháte a i to i finančně. A nejenom v rámci živých streamů přes Superchat, ale i posíláte dary, příspěvky, pomoc ne prostřednictvím tohoto kanálu. A proto si dovolím vám poděkovat a váš seznam zveřejnit. Ten seznam běží právě teď, jak jste si všimli. Já doufám, že se tam najdete všichni, kteří jste přispěli a postupně jej budeme rozšiřovat. Chci vám moc a moc poděkovat za to, že jste tak aktivní a za to, že nám tak strašně pomáháte. Ten seznam přispěvatelů je nějak řazen. Já nebudu říkat ani jak pořádně. A doufám, že jména, která tam jsou, tak jsou v tom správném tvaru, protože někdy prostě někdy si nejsem úplně jistý, jestli tak, jak je to napsáno, je to správně, pokud by vaše jméno nebylo OK, nebo byste tam chyběli, což je trestuhodný, tak mi klidně napište na e-mail a já ho doplním. A jestli máte chuť, tak napište mi do komentářů, jestli stojíte o to, aby tento seznam byl v průběhu nebo možná na konci každého videa takhle vidět. Já si myslím, že to není od věci, někteří youtubeři to mají, někteří ne. Docela by mě to zajímalo od vás, jestli chcete, abyste vy, kteří přispíváte, byli takhle veřejně vidět. To mi prosím napište do e-mailu, který je petrbures.tv@seznam.cz. A to, co mám na hlavě, prosím vás, tohle to, co mám teď v ruce, je nástřel nového merče, nová věc, a sice kšiltovka. Chlapci z reklamky mi udělali takovýhle vzorek, tak by mě zajímalo zcela na rovinu, jestli se vám to líbí nebo nelíbí, jestli chcete, máte zájem o takovýhle kšiltovky a v případě potřeby a v případě vašeho zájmu, já je objednám a pošlu samozřejmě. Jako vždycky. Tak jo, to je ode mě asi všecko. Krom toho, že vás chci pozvat v neděli na stream s pozor, bude to v 7 hodin, bude to v 19.00. V neděli bude mým hostem Zbyněk Prousek, lovec šmejdů. Tento pán už tady jednou byl. Budeme mít povídání nejen o tom, na co si dávat pozor, na které obchodní praktiky, ale i taky o tom, jak funguje třeba naše skvělá justice a o tom, jak Institut Aleny Vitáskové pomáhá lidem a
Budeme se bavit o spoustě různých zajímavých témat, včetně toho covidismu a tak dál. Takže myslím si, že to bude velice výbušné a zajímavé video. Bude to samozřejmě živě, ale pozor, 19:00, takže se připojte, podiskutujme, položte otázky hostovi a já věřím, že si to spolu užijeme tu neděli, protože Pepa má spoustu jiných aktivit teďka, takže pro jednou s náma nebude, nicméně on si to zase vynahradí jindy. Tak jo, přátelé, já vás nebudu už déle zdržovat, myslím, že to napínáme dlouho. Trička jsem rozeslal zrovna dneska další, takže a některým se omlouvám, zatím ještě nemáme zkompletováno všecko, takže já doufám, že během příštího týdne už se to všecko nějak se to všechno sladí a distribuce proběhne i těm, kteří se napsali a zatím zboží nedostali. Tak, takže ještě jednou, samozřejmě, kdo chce, chcete-li, máte-li zájem o ty trika, dál, samozřejmě, není problém, já je objednám, nechám je vyrobit. No a ta novinka je teda kšiltovka, čepice s logem. Tak. Jsem pevný jako skála. Tak jo. Vážení přátelé, mějte se krásně. Díky za to, že jste vydrželi smekám před vámi, protože jste úžasný, skvělý a bez vás, bez vaší pomoci, bez vaší aktivní účasti, bez toho, že nám pomáháte, jak se jenom dá a že šíříte tyhle videa, že nás je už 8,5 tisíce, to je... Wow, to je prostě úžasný, to je v podstatě jedno menší město. Zhruba tak veliké, ve kterém bydlím já. Takže je to úžasný úspěch. A je to hlavně vaše zásluha. Tak já doufám, že se společně budeme zase dál scházet. Teď v neděli v 19:00. Kdyby nic... Potom, tak ve středu samozřejmě pravidelný stream s Pepou. Připravujeme další hosty. A už teď vás zvu na 2.10. do Lovosic, do kulturního domu Lovoš, což je sobota. A tam od 9 hodin proběhne litoměřický seminář, litoměřický odborný seminář, kde většinu hostů znáte z tohohle kanálu a budete moct s nimi vstoupit v živý kontakt, debatu, pořídit si od nich nějaký knížky a tak dál. Ten seznam hostů teď ještě neprozradím, protože není konečný, a takže ještě si dáme nějakou chvilku, až to potvrdíme, ale doufám, že přijedou pánové jak ze Slovenska, tak z Čech a že to opět bude neskonalá smršť informací a názorů a úžasně strávený čas. Tam samozřejmě, pokud vládnete Facebookem, podívejte se na stránky Facebookový litoměřický odborný seminář. Tam se přidejte do skupiny nebo k té stránce. Tam budu zveřejňovat nějaké další informace o tom, jak to probíhá, co bude. Můžete se tam podívat na fotky z minulých ročníků atd. Samozřejmě tady na tomto kanále jsou litoměřické odborné semináře všech 6 roků, co to děláme, archivovány. A ten 7. prostě... Doufám, že proběhne ku spokojenosti všech a že to všechno klapne. A takže
ať víte, do čeho jdete. No a vy, který třeba ani na Facebooku, jste taky na Facebooku a ještě nejste ve skupině Rozhovory s, tak vám doporučím, vstupte do této skupiny, protože to je zase skupina lidí, kteří sledují tenhle ten kanál a kteří sledují ty pořady, které s Pepou děláme a s hosty, takže tam běží čilá komunikace a tak. Tak jo, děkuju moc. Děkuju moc za to, že jste, za to, že pomáháte a za to, že vás tolik a za vaši věrnost, podporu a budu se brzy těšit opět. Naschledanou. Ahoj přátelé, hezkou dobrou noc a hezký zbytek dne. Záleží, v kolik hodin se díváte. Prostě užívejte života, jak se jenom dá. Nikdo nedokážeme predikovat, jak dlouho ještě bude tak, jak je dnes. A to, co se na nás v budoucnu řítí, no, nechme to radši bejt, nechme to na odborníky. Takže děkuju vám moc a krásnou dobrou noc.